Byl podzim. Jako každé nedělní odpoledne jsem se rozhodl jít na procházku. Pocit, že jsem sám. Že mám alespoň na chvíli klid od každodenních starostí, mě naplňoval nepopsatelnou rozkoší. Jen se projdu na konec cesty a zpět. Procházka, která trvá něco přes hodinu. V neděli jsem tady nikdy nikoho nepotkal. Nepočítal jsem s tím, že by se mohlo stát něco neobvyklého. Procházka probíhala vždy stejně. Někde nikdo, klídek, pohoda, uvolnění. Monotónní chůzí směřuji kupředu, hledím do země. Vidím tak 2 až 3 metry před sebe a nechám se jako vždy unášet myšlenkovými pochody. Stále kráčím a soustředím se jen na svůj svět. Ubíhajícím předmětům věnuji menší a menší pozornost, až se nacházím na prahu absolutního nevnímání. Náhle se stalo něco zvláštního. Ten muž jakoby počítal s tím, že se srazíme. Na chvilku jsem byl omámen. Takovou situaci jsem ještě nezažil. Neznámý vytáhl z kapsy stříbrnou tabaťerku a otevřel ji. Vyndal si poslední cigaretu a požádal mě o zapalovač. Pomalým, elegantním pohybem si ho ode mě vzal a připálil si. Nastalo ticho. Oba jsme stáli naproti sobě a já jsem z něho cítil podivuhodnou sílu. Mé podvědomí nedovolilo, abych se mu podíval do očí. Cítil jsem, jak do mě proniká svým pohledem a začíná číst v mé nitru. Po celou dobu můj pohled směřoval pouze na jeho boty. Nedokázal jsem pochopit tuto absurdní situaci. Připadal jsem si úplně bezmocný a nemohl se ani pohnout. Nikdy předtím jsem během tak krátké chvíle horší pocit nezažil. Ten člověk pořád stál a zíral na mě. Čas ubíhal nesnesitelně pomalu a já nevěděl, o co mu doopravdy jde. Teprve teď jsem si všiml, že zapálenou cigaretu vůbec nekouří. Jen ji držel ve své ruce. Jediný pohyb, který byl v našem okolí pozorovatelný, byl mihotající se kouř. Pořád se nikdo nehýbal. Měl jsem pocit, že ten člověk mě dokonale zná, prozkoumal každou část mého mozku, že vidí do mé minulosti, možná i budoucnosti. Nebyl jsem schopen cokoliv říci, nebo si udělat reálnou představu o tom, co se vlastně děje. Cigareta už skoro dohasínila. Na chvíli jsem měl pocit, že je to jen sen. Znovu jsem vzpomínal na předchozí události. Náhle jsem si opět vybavil jeho hlas. Byl mi velice blízký. Znal jsem ten hlas. Ano. Byl to můj hlas. V hrůzy plném stavu jsem začínal cítit příval energie do celého těla. Nebyl jsem si jist, jestli se mám pohnout, ale přece. S vynaložením všech sil jsem zvedl hlavu a podíval se mu do očí. Bylo to jako náraz do stěny. Uviděl jsem sám sebe. Nacházel jsem se ve strašném stavu a nevěděl, zda-li ten člověk jsem já, nebo já ten člověk. Nechtěl jsem si připustit myšlenku, že ten, kdo stojí přede mnou, jsem opravdu já, když asi tak o 20 let starší. Uvědomil jsem si, že prožívá úplně stejné emoce. Najednou udělal pohyb, který jsem neočekával. Sáhl do kapsy, vytáhl pistoli, přiložil si ji k hlavě a před mými zraky se zastřelil. Ležel na studené zemi s prostřelenou hlavou a pomalu vyhasínal a chladl. Nevěděl jsem, co se vlastně stalo a jak tomu mám rozumět.
Nejstrašnější byla představa, že se za 20 let zastřelím sám před sebou. Možná to bylo varování, aby k tomu nikdy nedošlo. Tvé starší tělo jsem nechal na místě. Otočil se a odcházel s pocitem, že musím změnit svůj život. Doufám, že mé rozhodnutí bylo správné a já si tím ušetřím nepříjemnosti, které mě mají potkat. Nevím, jestli se mi to podařilo či nikoli. Za týden tomu bude 20 let.